Ahoj a vítejte u dalšího dílu novinkového infobloku. Dnes se budeme spíše držet v tuzemských vodách, protože těch velkých oznámeních přišlo v uplynulém týdnu vcelku hodně. Nezapomeňte podpořit infoblok lajkem a užijte si tento díl. Rex hry vydají v češtině druhý díl titulu Massive Darkness, který je takovým vylepšeným zombisidem. Massive Darkness 2 Hellscape je totiž deskovkou od Simonu, kteří se nikterak netají, že hlavní myšlenka při vývoji této hry vzešla právě ze zombiside. V tomto titulu se ujmete jednoho z hrdinů, kdy každý disponuje rozdílnými dovednostmi a v podstatě se vydáte mordovat své nepřátelé. Žádnou velikou strategii tu nečekejte, ale to v takovémhle typu titulu vůbec nevadí. Prostě si vyberete scénář, vezmete hrdinu a jdete kosit jednoho nepřítele za druhým. Tím budete získávat dovednostní body, díky kterým se bude váš hrdina zlepšovat a hra na vás bude samozřejmě chrlit nepřeberné množství nového vybavení. Díky tomu se vám otevře obrovská spousta kombinací a každou herní partii si tak můžete upravit svou taktiku a gameplay. Pokud máte rádi zombie a chtěli byste něco trochu zajímavějšího, nebo máte třeba rádi videohru Diablo, určitě si nenechte Hellscape utéct. Příštím roce vydá Mindog v češtině vesmírnou hru Andromeda's Edge, která si nedávno velice úspěšně prošla kampaní na GameFoundu. Tento titul nás zavede na okraj galaxie Andromeda, kde se pokusíte vybudovat a přivést ke slávě svou frakci. Hra snoubí dohromady několik herních mechanismů, a to určitou asymetrii mezi frakcemi Worker Placement, Engine Building a Area Control. Bezesporu se jedná o jedno z nejzajímavějších oznámení za poslední dobu a pokud se chcete o Andromedě dozvědět více, pusťte si jeden ze starších dílů infobloku. Vpravo nahoře vám vyjede záložka s odkazem na video. V rámci předplatného balíčku Albi Plus, potažmo Albi Exclusive, vyšla hra Poslední úder Avalon. Tuhle deskovku už mají někteří z vás určitě doma, a to v případě, že jste si právě původní Albi Exclusive předplatili. Nově je možné tuto hru koupit přímo na stránkách Albi. Poslední úder Avalon je arénová dvojkovka, ve které se proti sobě postaví postavy z Tainted Grailu a všemožnými útoky, úhyby a kombíčky se budou snažit o zdolání svého soka. Vaším cílem bude zasadit vašemu protihráči KO, tedy poslední úder, a zda bylo toto KOčko úspěšné, to rozhodne zručnost vašeho protihráče. Během celého souboje totiž dostáváte zranění ve formě kostiček, ze kterých v případě KO musíte během 10 vteřin postavit věž. Pokud se vám to povede, pokračujete. Pokud ne, končíte. Každá hra se hraje na dvě vítězství a zajímavá je zde mechanika odemykání schopností v případě porážky. Pokud tedy prohrajete, získáte do dalšího souboje určitou výhodu, která by vám měla pomoci srovnat skóre, ale samozřejmě se to nevždy povede. V krabici najdete hned tři hrdiny, kteří mají oboustranné desky s různými útoky, a tak se nemusíte úplně bát nějakého rychlého ohrání. Konec konců si poslední úder ukážeme i v samostatném videu. This is Project L, a fast-paced strategy game. A teď jedna zajímavá zpráva. České deskoherní studio Boardcubator opět ožívá. Po minulém roce, ve kterém studio neuspělo s deskovkou Kingdom Come a následně muselo pozastavit svou činnost kvůli nedostatku financí, se opět Boardcubator dostává ke slovu. 4. dubna se totiž rozběhne kampaň na úspěšnou hru Project L. Backnode budete moci základní krabici a také zcela nové rozšíření. Pokud tedy po této hře pokukujete a zároveň byste chtěli Boardcubator podpořit, počkejte si na kampaň. Otázkou však zůstává, jak se bude celé studio vyvíjet dál a zda se nakonec dočkáme i zmíněného Kingdom Come. Vše je ve hvězdách, ale tak trochu se zdá, že osud této historické české deskovky není už úplně v rukou Boardcubatoru. Do oblíbené rodinné hry Catan přichází zajímavé a tematicky nečekané rozšíření. Jedná se totiž o Soccer Fever neboli fotbalovou horečku. V tomto rozšíření se ve vesnicích i městech na ostrově Catan rozehrají fotbalové zápasy, které v konečném důsledku ovlivní celkové bodování hráčů. Jakmile se totiž na ostrově postaví nová vesnice nebo město, vypukne zápas. Hráči cvrknou nebo hodí kulatým žetonem směrem na branku a v závislosti na tom, na které straně se následně zastaví, vsítí případné góly. Vítězství v jednotlivých zápasech vás posune tabulkou vzhůru a samozřejmě vám také přinese určité bonusy. Celkové prvenství v tabulce po několika zápasech vám také přinese porci vítězných bodů, které mohou rozhodnout o finálním vítězi celé hry. Pokud tedy máte rádi Catan a fotbal, tak na toto rozšíření určitě mrkněte a uvidíme, zda se třeba dočkáme i českého vydání od Albi. A je to oficiálně potvrzeno. Pirátská novinka od Steamforge Games bude skutečně s licencí Sea of Thieves. Tato deskovka bude určena pro 2 až 4 hráče, kteří budou soupeřit o to, kdo se stane tou nejpověstnější pirátskou legendou. Ve hře budou plnit různé úkoly, osobní cíle, hledat poklady a samozřejmě se utkávat s nepřáteli. Za poklady, které hráči najdou, si budou moci následně vylepšovat svou loď a například najímat i posádku. Na
pozoru se potom budou muset mít před loděmi duchů, stejně tak jako před krakenem a dalšími mořskými potvůrkami. Nakonec to tedy vypadá, že se nebude jednat o kooperativní hru, ale každý hráč povede svou vlastní posádku ke slávě a bohatství. Zajímavostí je, že hra nepůjde cestou crowdfundingu, ale během tohoto roku zamíří rovnou do obchodu. Cenovka bude nastavena na 60 euro, tedy zhruba 1400 korun, a pokud se přihlásíte k newsletteru od Steamforge Games, dostanete slevu 10% na svou první objednávku. Poštovné do Čech vás poté vyjde na 15 euro, tedy zhruba na 350 korun. Ale uvidíme, třeba nějaký český obchod tuhle deskovku také naskladní. A jedna senzace na závěr. Chip Theory Games spustí 28. března GameFoundovou kampaň na hru Elder Scrolls Betrayal of the Second Era a u tohohle všeho bude zároveň i české vydavatelství Fox in the Box. Hra samotná je poté kooperativní a je určena pro jednoho až čtyři hráče. Děj se odehrává v druhé éře Tamrielu, ve které se řád Černého červa snaží získat amulet králů. Každé dobrodružství se skládá ze tří částí, během kterého budete moci vylepšovat svého hrdinu, prozkoumávat mapu a bojovat s monstry v podzemích. Chip Theory Games slibují nekonečnou znovuhratelnost, jelikož by se měl příběh měnit na základě vašich rozhodnutí a činech. Zajímavostí bude, že při různých typech úkolů bude hra využívat jiné mechaniky. Měli byste tak nejen tematicky cítit rozdíl mezi úkolem, ve kterém se pokusíte někoho zabít, a například úkolem, kdy máte vyřešit nějakou vraždu. Abyste tak odhalili každé zákoutí hry, bude údajně potřeba projít celou kampaň minimálně 15krát. Jak to ovšem doopravdy bude, na to si budeme muset ještě chvíli počkat. Minimálně bych alespoň očekával vysokou kvalitu zpracování komponentů, tak jak je to u Chip Theory Games zvykem. Tak a je tu konec. Dnes těch novinek nebylo mnoho, ale za to jsme se v uplynulém týdnu dočkali velikých oznámení. Vy mi dejte vědět, které je pro vás to nejzajímavější. Hoďte like a já vám mockrát děkuji, že se díváte. Největší dík potom patří mým podporovatelům na YouTube i Patreonu.